Dámy a pánové a vážení pamětníci, přeji vám krásné odpoledne. Jmenuji se Šimon Hradečný a budu představovat Tomáše Kellnera, tatínka malé Marošky Škrylové. Krásné odpoledne i ode mě, jmenuji se Emma Hradilová a jsem též žákyně 9. třídy Dubu nad Moravou a budu představovat Marii Škrylovou jako malou holčičku. Já se jmenuji Tereza Skopalová, jsem žákyně 8. třídy a budu představovat Růženu Kellnerovou, maminku paní Škrylové. Já se jmenuji Alžběta Gregorová a chodím do 7. třídy. Jmenuji se Lenka Ohlířová a chodím do 8. třídy. Jmenuji se Marie Prokešová a jsem žákyně 8. třídy a budeme představovat Ducha doby. Tak mámo, co nám chybí? Sádlo, mléko, mouka a chléb. Máme jenom dvě šatenky a s jídlem je to ještě horší. Budeme muset zabít sloketa. Slepičáři jedou. Jdu schovat slepice. Jste zatčen. Ve druhé části našeho vystoupení dostává paní Růžena Kellnerová, maminka paní Škrylové, dopis, který sděluje hrozivou zprávu. Její milovaný manžel Tomáš Kellner byl popraven ve Bratislavi. Dobrý den. Jste paní Růžena Kellnerová? Ano. Teď máte dopis. Děkuji. Nasledanou. Co se děje, maminko? Tatínek už se nevrátí. Ale vždyť jsi mi tvrdila, že bude brzy doma. Nebude. Je konec války. Naše třetí scéna se bude odehrávat ve sklepě, kde paní Marie Škrylová a její rodina přečkali bombardování. Paní Marie Škrylová se šťastně vdala. Vychovala tři dcery, milovala svou práci projektantky a dodnes se zabývá archivací dokumentů. Poselství paní Škrylové zní, ať už je mír jakýkoliv, měli bychom si ho vážit. A nám nezbývá nic jiného, než s tím souhlasit.